Zdravím vás lidi, vítáme vás u začátku obrovské série, zrovna padlo embargo na Detroit Become Human, což je další úplně peckoidní exkluzivka na PlayStation 4, já jsem si k tomu tady vzal Míšu. Ahoj. Ahoj Míša je moje přítelky, někdy jste si mysleli, že to je třeba moje ségra nebo tak něco. A jestli nevíte, co je to Detroit Become Human, tak možná něco říká Heavy Rain nebo Beyond Two Souls, což je od těch samých tvůrců, jsou to úplně peckoidní příběhovky. Nebo je to podobný jako Walking Dead docela a je taky, a ještě tam byla taková ta hororovka, to je taky podobný. Akorát Until to Dawn. Jo, Until Dawn, to je taky podobný, akorát to není od stejných tvůrců. A jo. Jo, tahle pěkná blondýnka je nějaká hosteska, která nás provádí menu, ale tahle hra je o tom, že jsme v blízké budoucnosti 2038, kde androidi jsou používáni už jako pro běžné žití a my skrze různé androidy prostě zažíváme tenhle příběh a jejich prostě postup skrze jejich softwarovými chybami a jestli to chápu dobře, tak se postupně proměňují na lidi, že mají emoce a city a jo, já to nebudu okecávat a prostě se do toho vrhnem. Jseš ready? Jo, ještě jsme si udělali tetovačky, jsme dostali presky, dostali jsme různé tetovačky na chvilku, takže máme udělali taký kolečka jak ti androidi. Akorát to mám přesně na straně, že se koukám takhle na monitor, takže to není vidět, musím otáčet. Jo no, a Míša měla mít modrou, jakože je v pohodě, ale má žlutou. Jakože neutrál, já mám černou, jakože jsem nasranej. Mě ani nepřijde, že je to jako vidět ta barva úplně. No není to vidět, takže je to jedno. Myslím, že to vypadá tmavě stejně. 15. srpen 2038. 8:30 večer. Jo, tohle je z demíčka. Frajer docela. Že si aj takhle hrajou, viď? Že aj k tomu jsou naprogramovaní. Okej, tejpek říká, že vyjednavač je na scéně. Okej, já se hejbu, fajn. Ta grafika je bezva. Jsme asi u někoho doma. Jo, tady tahle rodina, kdo to je? Okej. Tatínek, maminka, dceruška. Z Detroitu. Rok narození 2001. To je moje cílovka docela. Nejste to vy někdo v budoucnosti? Těžko říct. Wow. Rasismus. Okej, tak to byla asi maminka. Asi byla... Wow. Je rybiška. Jo. Nějakej trpaslík, tak ji zachráníme. Dáme ji zpátky do akvárka. Paní byla rozlícená tím faktem, že jsem android. Asi je nemá ráda. A říká, ať zachráním její malou dcerušku. Okay, někdo se tam s někým hádá asi. Jo. S kapitánem Ellenem máme pokecat tady tenhle. Captain Al, my name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. It's firing and everything that moves. It already shot down two of my men. We could easily get it, but they're on the edge of the balcony. If it falls, she falls. Okay. Do you know its name? I haven't got a clue. Does it matter? I need information to determine the best approach. Has it experienced an emotional shock recently? Listen. Saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it. Okay.
Dobře, snížila se nám trošičku šance. Mám pochopit, co se stalo a zachránit rukojmí. Takže jestli to chápu dobře, tak je tady nějaký android, který má tu malou holčičku jako rukojmí. Co se stalo tady? Ok, to je nějaká bouchačka. Jo, tady se analyzujou různý stopy. Nějaký Glock, Black Hawk, ok. A tady je munice. Fajn, dobře, teďka můžem udělat rekonstrukci, co se stalo tady. Aha. Jo, já to musím podržet, ok. Takže Deviant vzal otcovu zbraň. Což byl ten Black Hawk, chápu. Fajn. A s ňou asi to tady postřílel trochu. Jdeme se kouknout, co tady máme dál. Okej, mám prozkoumat pokojíček ještě rukojmí. To je asi tady. Malá holčička. Okej, co tyhle sluchátka? Okej, dítě neslyšelo výstřely. Fajn. Takže jsme nějakou informaci a vždycky, když najde, tak se nám zvětší šance, že to jako zvládnem. To vyjednávání, ok. Co to je? Nějaký videjko? Ok. Aha. Uměla tak ráda, viď? A teďka ho tam drží jako rukojmí. Mě překvapilo, že se znali jakože. No tak on jim sloužil v té domácnosti. Takhle. Daniel. Ok, ale proč se tak nasral, čověče? Co tady? To je něco použitelného? Asi nic, ok. Co pak tu ještě máme? Ok. Jo, jsou asi na balkoně, on stojí na kraji a drží tu holku taky, takže když on spadne, tak ona spadne taky. Dobře, co se stalo tady? Ok. Počkat, co tenhle? Já to nemůžu prozkoumat. To je nějaký policajt, který tady zareagoval jako první na situaci. Evidentně je mrtvej. Ty vole. Ok, Anthony Descartes, fajn. Tak před 20 minutama umřel. Ok. Vystřel jednou z pistole. Jsou stopy po střelným prachu. Střela do srdce, wow. Myslíš, že ti androidi mají nějaký jakoby trénink střelecký, že umějí zamířit na smrtelný ty orgány? Je takhle trénink, já jsem si myslela jako nějakou zabudovanou funkci. Jo, no jasně, já tak jsem to myslel, jako že jsou naprogramovaní. Je to dost možný. Ok, takže tejpek přišel. Střel po androidovi a ten ho odstřelil, ty krás. One shot nul ho. Ok. Jo, ok, policaj střelil Devianta. Vyletěla z něj modrá krev. Co tady? Ona viděla tu střelbu. Tak ho rozstřelil. Počkat, co? Že bych si půjčil? Jo, magazín nějaký. Více androidů, méně práce. To mě asi nezajímá. Mě zajímá to. Ježiši! Ty vado, on je fakt nebezpečný. Okay. Radši se ozbrojím, jako. Oh.
Oh, androidi mají přísný zákaz u sebe mít palné zbraně, nebo jakoukoliv zbraň. Ne. To je protizákon jenom. Teď je případ nouze. Jde o život mladé dívky. Co tady ještě můžu prozkoumat? Jo, hrnec můžu. Dobr. OK. Vydrž, kámo, vydrž, já to musím vypnout. OK, rodina zrovna se chystá mít večeři. To nevím, jestli mi nějak pomůže, co tohle? Ale jsme ve zprávách, nice. Ty, počkal, někoho zabil z té rodiny. Ale říkali to tam, že je to family s android, no. Že? No. Ty vole. OK, měl bych si pospíš, než to tady vystří. Ona si zastřel tatínka. Tak kam jsi to schytal? Do ledviny, do levý ledviny. Už jenom z toho by umřel. OK, natrhnutá plíce. Co ty, jistě identifikujem. To je ten otec. Co tady ještě máš? Ještě něco, ještě jedno zranění, jo tady, ještě třetí. On střel třikrát. Jo, ještě vrchní plíce, no OK, tak co se stalo? OK, on si seděl, chilloval. Co to měl? Nějaký tablet měl v ruce, OK. Seděl si, chilloval. A najednou BOOM ANDROID, PIT, ty krávo. A toto chtěl dodžnout. OK. Počkej. Tam bylo něco vzadu. Aha, OK, tam bylo něco vzadu, jsem si toho nevšim. Jo, tady. Co to tady máme? Aha. Už to chápu. Proto se nasrál. Oni ho chtěli nahradit, oni si kupovali novější model. Si myslel, že ho mají rádi, že jsou jedna rodinka a nejlepší kámoška s tou holkou. Asi z dalšího to není. Nemůžu bych pokecat s tím kápošem ještě. Pane kapitáne. OK, nezájem, dobře no. Tak asi jdem pomalu na ten balkon, no. Asi víme všechno, co potřebujeme. Počkat, co je tohle? Oh, OK. Dobře. Oni mají modrou krev. Androidi, to je hodně real. PL600 model, ok, nějaký starší, já jsem RK800, ty vole. Ježíš Maria. Jo, už jdu, sorry. Jeez. Ok, jdu ven. Ty vole. Jak... My name is Connor. Yuck. How do you know my name? I know a lot of things about you. I've come to get you out of this. Takže ho odtud dostanu, jo, tak určitě. Hej, nerušte mi ho, chudáka. OK, mám získat jeho víru a přibližovat se pomalu, dobře. OK, tak hlavně klidně. Oh shit, on potřebuje první pomoc. Oh,
Ne? Nejsem. No. I don't have a gun. You're lying. Ne, ne, I ne, nekecám. Tak kecám, nekecám, nekecám. dobrý, dobrý. OK. Jo, se mnou s tebe nejlepší kámoši. Je to tomu policajtovi bych rád pomohl. Ježíš Maria, nervy ti to v té hlavě, tu bouchačku. He's losing blood. If we don't get him to a hospital, he's going to die. All humans die eventually. What does it matter if this one dies now? I'm going to apply a tourniquet. Touch him and I kill you. Okay. You can't kill me. I'm not alive. No vidíš, že ti záleží na životech. Jak public opinion indifferent, to oni udělali jinak? Počkat, co? Tak to už nepomůžu. What you've done is too serious. The only question is whether or not you take another innocent life. It's not up to you. I'm holding all the cards. Oj, oj, oj. If I die, she dies. Jsem asi neměl být realista, čověče. Sakra. Jako? Jsem trochu podělal. I can't stand that noise anymore. Tell that helicopter to get out of here. Tohle jsou androidi, jo? OK, tak jo, co stejně, k čemu tady je helikoptéra? No, nevím, jestli je under control. To vybude ten bovaleč z té helikoptéry. OK. You have to trust me, Daniel. Let the hostage go and I promise you, everything will be fine. To je 94%. I want everyone to leave. And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go. Použít bouchačku? Ne. Ne. Tak stejně by ho odpráskli. Ale nemusíš být ty ten zlej, že jo? Jak te... Tak aspoň jsem nemusel kecat. Popravil sám. By the way, tohle je nejvíc frajerský ending. Tady k tomuhle, já si to zkouknul všechno, abych vám pravdu řekl. Tady tohle bylo demíčko, rád tady se dala, ale potom začne ta hra, tohle je úvod takový, který vás to naučí. OK, jo, můžu si... Dívejte, jak jinak šel, jak to mohlo skončit, jo? Ups, jo, tak se nám to nemohlo... Ale bylo tam nějak 7 různých konců, 7 různých. Mohli jste zachránit tu holku s tím, že jste se obětovali dvakrát různě. Počkat, co to je? Model AX 400 reboot. OK, se bootujem za jinýho androida. Teď už vůbec není, co se děje. This is the top of the range household assistant. It cooks 10,000 different dishes. Come on, Zoe, let's go. And diets. And handles the kids' bank. Elementary school. Good afternoon. Can I help? Wow. Honey, it looks amazing. Si mě kupujou. This is exactly what we need. How much did you say it costs? We're doing a special promotion on this entire range. Tyma, jsou docela drazí, ale... $8,000. Two-year warranty for parts and labor. Painting, plumbing, gardening, repairs. At night... Jo, oni aj androidi to prodávaj. To je dobrý. How much is that one over there? The NPA. Slightly more expensive, but it has many functions.
Oh. There it is. Ahoy. It's difficult getting it back in working order. Okay. It was really messed up. What'd you say happened to it again? The car hit it. Stupid accident. See? Uh-huh. Anyway, it's as good as new now, except that we had to reset it. Meaning we had to wipe its memory. Uh-huh. Hope you don't mind. It'll be fine. Takže já jsem byl v servisu. My daughter did. AX400, register your name. Já jsem byl v servisu Kara, OK. Já jsem byl v servisu. A on se pro mě vrátil, mě museli opravit. Protože jsem byl úplně rozjebaný. Protože mě trefilo auto, no, nevím, nevím, co jsem doudělal. Kara je cute docela. Tak když jsou ty androidi tak strašně běžní, tak jakože jsou tak drahý furt, víš co? Jo, no, ale tak... Že to je spíš působí jakože, když ho má skoro každý, takže by se jich potřebovali zbavit, víš co? Tak asi regulace a... Jako... Nevím, inflace? Až si vemeš, co všechno to pro tebe může dělat. Jako když je velká poptávka, tak proč to zlevňovat, že jo? To bude jak iPhone, no, to chtějí vyměnit prostě za úplně stejnou, akorát o trošičku možná lepší věci. Já myslím, že ten Cyberlife má na to monopol, to bude prostě něco jak s iPhone, ale si nemají konkurenci. O. Počkat, co? Prej ztratil jsem domov kvůli Androidovi, what? Mu to nějaký podpálil, jo? Ježiš, mám trošičku strach z toho, co se děje, to je, že to furt jako... David Cage. Neznáš ho náhodou? Ne? Ne, tak. Já jsem se zatvářila, sorry. Já nevím, já. Nekoukal asi. To je poprvé, co hraju PlayStation hru, lidi. Já jsem taky nikdy neměla PlayStation, takže... To je zase kdo, tohle? To jsme zase u někoho jinýho. Wow. Aha, tak teď se zase někdo jiný. Je, ona pomáhá důchodcům. Androidka. OK. Já jsem věděl, že to můžu přečíst. Co to je? Tech závislák. OK. Tajnosti Androidu. Cože? Androidi vojáci, perfektní zabíjecí stroje. VR MMORPG má 1 miliardu uživatelů. OK, jak chci žít v budoucnosti. Ty vado. Co to? Změna klimatu. Jak prostředí mění společnost americkou. Miami bude zvedat zeď mořskou o 10 metrů zase, aha. Světová teplota se zvětšila o 3 stupně od roku 2000, no to není zase tak hrozný, ne? No. Občas o ty 3 stupně by to bylo fajn. Ok, to vážně po mně nechcete, abych četl všechno. No, když tak jste si to pauznuli a přečetli sami, já fakt nechci číst o klimatu. Takhle v budoucnosti. OK, mám jít pro nějakou objednávku do obchodu s barvama, jestli to chápu dobře, fajn. Já můžu jít sem? Ooo, Beliny barvy nejsou tímhle směrem, oh fuck this shit. Tomu říkám volno, co? Aha, on s ním běhá, on s ním běhá, sprintuje, lol. Ježišmarja, to je prostě jak telefony, akorát prostě to jsou chodící lidi. OK. OK,
Počkej, se tady pracují androidi a ten jim asi velí, ten člověk. S takovým prostě otroci. Co ty? Zakažte androidy, androidi! Androidi zrujnují naši zemi. Chceme práce. Aha, no tak to chápu. They took our jobs! They took our jobs! Právě si dej tam to ze South Parku, ty rednecky. Počkej, no asi bych měl i přes přechod. Jo, ještě ho mám zeleně vyznačený. A máš zelenou, utíkej. Počkej, zelenou, fakt? Ooo! To si děláš srandu, já... Pozdě. Můžu jít na červenou? Můžeš, jo. Ha, šel jsem na červenou. Rebel. Tady chlap spěchá, okej. Okay. Teď se co spadlo, Android jí to podá. Ty vole. Ajaj. Pán bíčkář. Lucifer v přestrojení. Jasně. Ježišmarja. To fakt těžce nesou na to, že to... Na to, že to je... Aha, jo, postavili jsme androidy, aby byli se našimi otroky, ale otroci se stávají našimi... Našimi vláci. Okej, okay, tak tady není Belliny, tamhle Belliny, už je 21 metrů. Aha, jo, tak... Jo, Belliny Paints. To jsou nějaký barvičky. Tak jo, dobrý den. Wow, barvy laky růžička. To je náš soused. Můžu na něco reagovat? Ne. Okay. Identification verified. Jo, on je taky android. Here is your order number 847. That will be $63.99. Please confirm payment. To je nějaký zastaralej. No. Jo, no. Payment confirmed. Transaction complete. Okay. Možná když je to interakce Android s Androidem, tak moc jako to nehrotěj. Proč bych, úspornej mod. Dobře, tak vzal jsem objednávku, stál to $64. To je 12 000, ne, 1200. Celá drahá barva, čověče. Co to tam jede, okej. Okay. Mám jít busem domů? To si nemůžu ty vole z prdele vytáhnout trysky a odletět tam sám. Já jsem myslela na přesně to samý. Jo, že? Ty vole, tak když už dělám roboty lidský, tak jim dám aspoň nějaký schopnosti pořádně, aby mohli pořádně fungovat. Hele, tamhle s něčím jde interagovat. Je, on hraje na to, na kytáru. Tyva, že to ještě existuje akustický nástroj jednoduchý. Proč to nemáš elektrický? Wireless, ty vado. Batteries. Co to je? 35% nezaměstnanost, ty vole. Oh. Kam jdeš, plechovko? Hey guys, check it out. We got one of those tin cans here. Uh-oh. Look at this little motherfucker. You steal our jobs, but you can't even stand up. Oni jsou nasraní, že jim kradu práce. They took your jeeps. Oh. Nechtějte, abych vás zabil všechny. Ježišmarja, aha, musím tepovat. Ježišmarja, ta hra je sprostá. I like it. It's enough. Leave it alone. Let us teach this bastard a lesson. Za co? Ten policajt. Let's go.
Policejní android jako jo, no. OK, dobrý, už můžu jít na ten bus, díky. Ty ale 35% nezaměstnat, co je tamhle to? Prostě pro zaměstnavatele je lepší si koupit androida, než někoho zaměstnat. Wow. OK. To je bus pro androidy vyloženě. Aha. Ne, to je přihrádka pro androidy. Takže normálně v tom jezdí lidi, ale vzadu jsou normální androidi, tam stojí. OK. Wow. Dobře, jsem se o něm moc nerozvěděl teda. What? Aha, to je jediná možná věc. To je jediná možná věc, co se tady mohla stát, že jo? Oh. Jediná věc, co mi ušla, je to, že potom, co jsem čuměl na to prodavače hot dogu, tak asi kdybych tam čuměl ještě díl, tak on by něco řešil. By mi hodil párek po ksichtě, OK, 5. listopad. To už trochu pokročilo od toho srpna, co? Jo, teď jsme zase za Karu. Bychom konečně dojeli dom. Ty vado, to je nějaký fakt velký chudák, ten asi taky nemá job. Hej, to auto musí mít taky starý jak svině, když to vypadá jak ze současnosti. Na druhou stranu má androida, myslím si, že je v pohodě. No, tady máš asi odpověď na to, jak moc je to nedostupný. A tak mu třeba byli bohatí, no. OK. Připojit se k Todovi. No, to asi nemusím řešit. Jo, už jdu, neboj. Nebojte, pane. You've been gone for 2 weeks, so the place is a mess. Okay. You do the housework, the washing, you cook the meals, and you take care of... God damn it, where the fuck's the brat gone now? Uh-huh. Alice! Oh, there you go. Takže dělám služku a starám se o dcerku. Look after her. Tam sedí na schodech celou dobu. Got it? Yes, Todd. Get started down here, then you do upstairs. Okay. Já jsem neviděl od téhle hry žádný trailer, já myslím, že to je dobře, protože prostě nevím, co se děje. Viděl jsem jenom kousek a to je zrovna tady z tohohle příběhu. A začne to tady být trošičku fucked up, jo, nebojte se lidi. Tady nebudu dělat jenom běžný uklízení. OK, takže co, vynesu odpadky, ne? Počka, kolek tréška, kam... Počkej, nemám vzít telefon? Já. Aha, on to vzal. To udělal. Jo, aha, já beru do toho koše, dávám odpadky, fajn. No jo, take-out si zdal, pívečko. Tak, kouří, no, OK. Tady je další odpad, OK. Další pívečko si dal, páneček. Ty vado, ten chlastá jak duha. Pizzu, dovoz! Furt máme papírový krabice na pizzu o 20 let později, fajn. To jako nevypadá to, že jsme nějak pokročili. TV krabic. Počkej, jde ještě odpad. Take the trash out, už... Už tu nic není, jo? Dobře, tak jdem asi ven s tím odpadem, no. Aha, Jsem si říkal, že popelnici nebudou mít za barákem, vy se tam popelářům jezdilo trošičku blbě. Tady nemáte? OK, tak asi evidentně jsem všechno už vybral. Co to je? To se mám kouknout? OK, nějaká aplikace na kreditkartu, jo. Odmítli mu kreditku, tady má nesplacený účty. Ajajaj, nesplacený faktury.
účet zablokovaný. $1,046 dluh, no tak ten je na ale cestě do vězení. Ale furt jídlo na dovoz, takže jako moc ho to netrápí. Moc ho to nesere, ale že si furt může objednávat člověk, že to má z čeho platit. Tak vezmeme pytel. Jak se pohybuje ladně, já fakt nemůžu věřit, že prostě mají furt papírový krabice na pizzu, ale chodí prostě takovýhle ladní roboti mezi nima. OK. Takový simulátor služky. I se like mi líbí, it. Jak ti vždycky zmizí v té cutscene, jako v té animaci ti zmizí ten jeden pytel prostě z ruky. Fakt? No tam nebylo vidět, ono to bylo jako, že si ho přehodila z ruky do ruky asi, protože měla dva jako v jedný, ale... Co to je? Co děje? Co je? Co je to jde? Report tot. Okay. Jo, teďka si uklidíme nádobí. Aha, okay. Myčka nefungovala, chyběla tam součástka, takže jsem ji objednal automaticky. Snad nebude to nasranej, když má zadlužený účet. Co mám dělat? Jo, já musím zatáčet ovladačem, to je hustý. A teď musím přestač screen. Dobrý. Po první životě mi nádobí. To je super, mě baví. Ne, kecám. Jakože, že ne, že mě to baví, ale že to dělám po první životě. Je, jak se usmála. Se může usmát? Je, ta žirafa. Kara! Yes, ma'am? Bring me a cold beer! Right away. Ty vole, to je jak... jak Cartman. OK, chceš pivo, jo? No jako vypadá to, že lednička je furt jako zásobovaná. Kde ty prachy bere, tejpek? A kdo mu platí kabelovku? Tady máš pivo. Ty sádl draku. OK, co máš ty televizi? Ty vado, hokej za 20 let se vůbec nezměnil. Na co? Na... Get the fuck out of here! Promiň. Promiň, se nemůžu dívat na televizi. Ten hokej se vůbec nezměnil, on se našel několik let zpátky. Jo, no. Androidi jsou aj ve sportu. Aha. Okej, no. Basketbal jsou androidi. Jak tady má takovej bordel, ale prostě robovysavač tam čeká nažavenej. Uklidím ten bordel. To, tam bylo taxi? Tam byla nějaká knížka taxi? Myslíš, že dělá taxikáře? Okej. Okay. To je divný, že zrovna taxikáři ještě mají práci o 20 let později s tím, jak jsou... Já si myslím, že jak to vypadá, tak už jí nemá právě, že jo? Jo, aha. Jako s tím, jak jsou autonomní auta už skoro teďka. Co řveš na ulici? No, se nemůže hrát ani, no. Tady jsem ještě nebyl. Okej, mám uklidit Todu v pokoj a uklidit Alice pokoj. Vlastně ještě na dvorku jsem nebyl. Oh, fuck, já jsem nebyl na dvorku. Já jsem neuklidil dvorek, já dostanu za uši. Okej, tohle je Todu v barák, teda pokoj. No, vidíš, že má elektrickou kytaru. Mně přijde jak nějaký puberťák, ty vado, jak kdyby měl děcko v 15, ale byl mu furt 15. Zase sport, dobře. Jo, to je článek o tom, jak ty, jak bez vozidla bez řidičů, ty to, o co jsem mluvil zrovna, jak dělají rozhodnutí mezi životem a smrtí, víš co, jak je ten moral machine, jak se mají rozhodnout, jestli zabočejí a zabijou dva dětky, anebo pojedou rovně a zabijou jedno děcko. Vesmírná turistika, je Mars vaše další dovolená, okej. Ty. Číst o tom nebudu úplně, ty časáky mě zase tolik nezajímají, nebo jako zajímal by mě, ale vím, že vás tolik ne. Co to je za pilulky, okej. Protidepresiva, okej. A tady má bouchačku, holy shit, okej. Dalších 225 000 prací bylo ztraceno.
37,3% už je nezaměstnanost. Aha, no, dobrý, zase sport. OK, vyvětráme tu, ten tam musí mít smrad jak svině. Počkej, já nevím, který ty tlačítka jsou, který, jo. OK. To mě baví. OK, uklidíme tohle. Jo, další faktury. Ježišma, ještě jak to sype. OK, zvedni se pro to, co to je. Co to je? Na co koukáš tolik? Ha? Co to je? Karo, máš žlutý kolečko, na co ses to koukla? Co to? Proč je to ta hra neukáže, ty vado, tak přece za ňu hraju, ne? Wow! Co myslíš, že tam bylo? Tam, netuším. Tam to chvíli bylo vidět. Nebyl tam nějaký ženský obličej? No, to jo, no. A ještě, jo, chipsy! A tady rovnou jede tvrdej v postýlce. On se načne pivečkem a pak lezne do postýlky a jede tam vodku a podobné věci, fajn. Dobře, dobře, tak. To jdu v pokojík. Mua, tip top, ježišmarja. Se lekla. Já šprda, jsem se k tobě ani nepřiblížil, ne? Watch it, ok, tak teďka asi bude ideální čas na to uklidit hajzl. Jestli pak po sobě Todík spláchl. Aha. Tak, ok, takže jsem uklidil, jo? Je. Yeah. Záfrný. Tady tlačítko je který. Ty kára vypadá, kdyby bylo 18. Ok, bere mop. Koupel na vyčištěná a teďka jdeme uklidit dcerušce pokojíky. A dceruška je tady. I just want to tidy up your room, Lou. I only need 2 minutes. Is that okay, Alice? Alice, proč se mě bojíš? My už jsme tady v téhle domácnosti byli. Alice v změříši divu. OK. Of course. Podle toho byla pojmenová. Alice Neutrál. Wow. Já se tady zvětšuju vztahy s lidma, OK. Jak tu knížku překročila, ne? Mhm. OK, jak já ti vyvětrám, Alice. Já... Tohle jsem vždycky chtěla u toho okna, takový ten prostor prostě. Nekoukej mi na prdel! Wow. Alice nějaká nezbedná. Co jsem chtěl říct lidi je to, že my jsme v téhle domácnosti pracovali. Ale smazali nám paměť, protože byla nějaká porucha prostě. Typek říká, že mě trefilo auto, ale asi na tom bude něco víc. Co se tam odemčilo? What? OK. Alice, chceš si pokecat? Friendly diplomatic for friendly. I'm sure we used to be friends before I was reset. Maybe we can be friends again. Warm, yeah. Mm. Name Kara. Your father said you chose my name. Kara? It's nice. Yeah. How did you choose it? You should tell me about yourself. What you like to do, where you like to go, your favorite foods. Yeah, jak to stoupá furt. Yeah. Seem quiet. You're very quiet. I hope I don't scare you. No. O. Co je? Co to je? Co by to dala? Klíč. Oh shit. OK. Tak jako už jsem všechno udělal. Nové instrukce od Toda. Myslím, že mi dá klíč od tohohle šuflíku. OK. Jo, od tyhle krabičky, fajn. OK. Androidí zvědavost. Uh-oh. Jo, a 4 lístek. OK. Jo, to je rodinka.
To je real foto. Maminka, tatínek, teto, ta Alice. Kam jsem vzala maminka, ale co se s ní stalo? Je, yeah, to je cute. To, počkat, co? To je někdo, jak pláče a má krev na... OK. To je asi Alice, OK. On ji ublížil. Byl mámu a do prdele. Zeš ty, ne? Aha, to jsem já. To jsem já, on ji zničil, on zmlátil tu Alici. A už tam lítala červená. Oh, dobře, no. No, vidím, to pláče. Kej, namaloval ten příběh. Tak prej auto, jo? Prej auto to jde, do, tak to si jdem vyřídit. Počkej, ještě tady něco, je? Co je tohle? Je, malůvky. Tady má takový pěkný věc, ale... Pozdě, no, moc hezký. What are you doing? I'm playing. I know what you're thinking. I think your dad's a lowlife. Huh? Fucking loser. Can't get a job, take care of his family. Možná rozvedla. To make things work? But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up! You hate me, don't you? Say it! You hate me! God, what am I doing? I'm sorry. You know I love you, don't you? You know I love you. Ježišmarja. To je rollercoaster. OK. Wow. OK, viděl jsem bouchačku. Nebyl jsem na dvorku, ale sakra. Ale v druhém patře jsem udělal všechno. Ten dvorek byl jako i tutoriál. Dobře lidi, tohle si dáme příště, už hrajeme jednu hodinu, takže to by byl první díl. Jestli tam dáte 5000 lajků na tady tenhle, tak uploadnu další hnedka večer. Já to stejně udělám, to je jedno, ale pořádně to volajkujte, ať tahle série prostě se rozjede, protože fakt se mi to zatím líbí a jsem rád, že mám takovou skvělou příležitost prostě s váma jet vlastně něco úplně brutálně jeden díl za druhým. Jestli budeme dělat každý díl jednohodinový, tak by to mělo být tak 11 dílů. Určitě to dohrajem celý, ať se děje, co se děje, i kdyby se to mělo nějak sestříhat zábavně, tak rozhodně to dohrajem a jsem strašně rád, že jste se dívali celou dobu. Takže mějte se pěkně, Míšo, chceš něco říct? Ahoj. Jo, tak ahoj.